krapułę. Tak, sednął. Sednął. Čísla budou CH501. Tak, vidíte, že se kroužek na noze krásně točí, jak toho ptáka neškrtí. Jedna na největšího. No, jste to prostě. CH502. Jo, já jsem zapomněl. Největší slečna. CH502. Tak. CH502 se bude jmenovat Iris. A poslední slečná. CH503. Zdroj, který tady vidím, tak je znečištění, tak je jeden bělý. Tak ještě trošku očistíme tadyhle větvičky před kamerou, ať dobře vidíte. Ať já se taky dostanu dolů. Tak, a milí čápové, já vám přeji pěkný den.